Berany dus. Ježiš. No Naboural, viděl jste. Vole, ono trefil. Jsem slepý, kurva, slepý jsem. Já to cítím po sobě, ale... Ty bláho, já jsem snad vzhulenej. No jo, jsem. Zastav! Neumím to. Umím jedině bourat. Women. Vole. To na přejezdu na úhly? Možná pojďte do brnenského deníku. Správná volba. To je vůl. Šofér kamionu. To je pičovina, to není možný. Kdo je tenhle malej hajs? Vy potřebujete nové auto, to je ale náhodička. Prověřte si auto na Cebia.cz. Mám pro vás 100 korun slevu s kódem odchyt. A to jsou 3 litry benzínu pro vaše fáro. Kde jsi tam zatraceně vzal ty? Nehledej normálnost u chlapů, co riskujou život tím, že jezdí pořád do kolečka. Co si děláš?
To už nemůže člověk ani po ránu v klidu popíjet? V pohodě? Jo. Co si říkáte, cyklistický trenér? Ten má v hlavě tak vypletený dráty. Šefe, mně se asi něco nepovedlo. Tady. Tak máš moc hygienická? Proto mají holky rády jednorožce. Je to kůň s penisem na čele. Dobré. Dobrý. Ne, ale to odkryju. No, my jsme to viděli, no. Jo. Počkat, nejseš ty ten, co jí zabil? No, byl jsem poblíž.